Ondřej Zvára, vítězem historicky první ceny Eliota v pražské Velké Chuchli, takže nejprve samozřejmě veliká gratulace. Děkuju. Dva koně v základní části, dvakrát s nulou a tím pádem dobrá výchozí pozice před finále. Pojďme zhodnotit ty základní jízdy. Tak mně se ten parkour jel moc hezky, jezdil se mi tady celý víkend moc pěkně, koně skákali dobře, já jsem si Quimera přivezl hlavně tréninkově na poslední den, takže jsem si ho tady dva dny přichystával, tak by mě trošku mrzelo, kdyby nepředvedl slušný výkon, ale osobně si myslím, že v této výchce samozřejmě jedna chybka je dobrý výkon, takže s klukama jsem moc spokojený a doufám, že budou takhle skákat dál. Ve finále jako první šel Quimero M, došel bez chyby, šel jste do čela průběžného pořadí, nakonec jste šel ještě s Čakoládem tam, ale jak jste zmínil, přišla chyba, proč? Tak já jsem, jak jsem trošku závodil a vzal jsem první distanc tady na ten dvojskok, tak se, on je hodně pozorný koník, snaží se vždycky přes ten skok dostat čistě a na Ačku jsem trošku zůstal zpět a na Bčku asi mělo přijít víc boty, ale on je to takový zvláštní kůň, někdy mi zareaguje trošku rychlejc, měl jsem víc zabrat, no ale čas měl dobrý, na Auxerru zadní bydlo ve dvojskoku, jakoby jednoduchá závodní chyba, nic vážného. Čeští diváci Ondřeje Zváru příliš často nevidí na domácích kolbištích, takže proč Praha? Tak já jsem měl nějaký plán v zahraničí skákat v Saint-Tropez, bohužel jsem opět nebyl přivzatý, takže jsem do poslední chvíle čekal. Teď na poslední chvíli jsem hledal, kde by mě teda vzali, aby koně samozřejmě skákali a nevyšli z toho závodního tempa. Tady mi vyšli vstříč, že i když jsem zavolal trošičku na poslední chvíli, tak mě vyšli. Navíc jsem tady nikdy neskákal, vím, že závodiště je tady nový. Koukal jsem se na velikost, což je výborná na české podmínky, takže jsem se moc těšil a chtěl jsem to vyzkoušet. A jaké to bylo? Super, super. Jsem spokojený, já Chuchli mám tady moc rád, občas se mi s rodičema zajedeme na dostihy, takže jsem tady vyrůstal, takže jsem rád tady. Praha má po dlouhé době své velmi kvalitní závodiště. Prognózy od pořadatelů, od majitelů říkají, že na příští rok bude spousta nových věcí, spousta změn. Jistě dobrá zpráva pro celou veřejnost. Jenom dobře, každý takovýhle závodiště je samozřejmě velký plus a pokud za ty peníze, které ty naši sponzoři a majitelé a rodiče do toho dávají, se něco zlepšuje, tak je to vždycky dobře. Já si jim držím palce a doufám, že to půjde jen tak dál. Letošní sezóna se chýlí ke svému závěru, ta venkovní minimálně. Jaká byla právě pro Ondřeje Zváru? Byla trošku poznamenána i pěti kruhy a tak dále, takže jaká byla? Tak samozřejmě díky těm pěti kruhám byla trošku trpká, protože prostě Centolano je kůň, který by na těch soutěžích měl být a měl by se předvádět, má na to kvalitu. Bohužel nás zastihlo takové menší zranění mezi prvním a druhým kolem. Díky tomu, že mě se úplně nevydařil ten start, tak já jsem musel nastoupit. Trošku nám to srdíčko trhalo, ale čem to se s tím popral dobře. Za to bych chtěl určitě ještě jednou mu poděkovat a hlavně paní Rechový, která opravdu v tomhle směru nás 100% podporuje. Bohužel přišly chyby, díky tomu jsme se nedostali na tu vysněnou olympiádu, ale já jsem na něj hrozně hrdý, v jakém stavu to odskákal a hlavně celou svoji reprezentační kariéru, co předváděl, takže doufám, že ještě nějaký pátek nám vydrží a že ještě něco předvede, o něm uslyšíme, ale díky tomuhle startu v té Budapešti samozřejmě byla trošku trpká. A nebo to pouze o té Budapešti, takže pojďme zmínit i ty příjemnější chvíle a příjemnější víkendy. Je, určitě, dařilo se moc, já jsem letos se snažil víc vytěžovat Quimera v těch větších soutěžích, takže určitě tam mám plno 160 parkourů čistých i za jednu chybičku na 4 hvězdových závodech, takže jsem tomu velmi vděčný. Čakolán ukazuje svoji kvalitu do těch 150 cm extrémně dobrou, takže máme dobrý východisko i do další budoucnosti. Zase nějaký mladý koně jsme obsedli a děláme, zase je tam vidí na nějaký kvality, takže já doufám, že nám vydrží zdraví a chuť a samozřejmě i finance. Blíží se halová sezóna, blíží se samozřejmě i sezóna 2020, takže co čeká Ondřeje Zváru a jeho svěřence? Tak to je ještě pro nás brzy. My jsme teď měli trošičku pauzu, protože jsme stěhovali koníky do jiný stáje, takže teď bych ještě samozřejmě do těch Vánoc rád pozávodil nějaký závody v hale. Teď se samozřejmě přihlásil jsem se a snažím se dostat do Šemrýna na 4hvězdové halové závody. Potom samozřejmě bych se rád účastnil, nebo jsme přihlášený na finále Global v Praze, která je určitě super show. Takže tohle budou určitě jako stěžejní místa a kam se dál dostaneme, to se musím nechat podat. Tak držíme palce, ať se daří. Děkuju.